my se dneska bavíme a vyhlašujeme akci Bubneme do plavek 2011. Teďka tady máme fanfáru, protože se vyhlašují vítězové soutěže Bubneme do plavek 2011. Jsou to dámy, které vybudují za podpory. Jsem moc spokojená, určitě krásná příroda. Tak děkujeme. Se vám líbila masáž? No perfektní byla. Pane moc šikovnej. Se vám líbila masáž? Báječná byla. Tak děkuji. 53 se přidělí do balíček potravinové společnosti Špár. Na své slovy. Další cena útěchy bude cena útěchy pro majitele. Se vám líbila masáž? Krásné. Uvidíme ještě v životě. Čau, se. Můžu se zeptat, jak jste byla spokojená s masáží? No byla jsem ohromně spokojená. To nejlepší asi nakonec, co tady dneska mohlo být. Tak to děkujeme. Naschledanou.